Ještě před začátkem videa bych vám chtěl říct, že mám tady novou stránku s merchem, kde si můžete koupit můj z Brusu nový merch. Jedná se o tyhle ty černý trička nebo o tyhle ty šedivý. Zároveň tam máme i v nabídce například i náramky, hrnečky nebo vaky, takže je to v podstatě jen na vás, co byste si třeba chtěli koupit. Stránku, když tak najdete dole v popisku videa, je to můj nový e-shop, který se jmenuje vendaliashop.cz a budu moc rád, když si tam třeba kouknete nebo si třeba i něco koupíte. Je to jenom na vás. Nicméně, ale teď už si užijte videjko. A dneska to je videjko z Minecraftu a dneska tady máme začátek nový minisérie z mapy DuckTales, neboli kačeří příběhy. Pokud si pamatujete, tak já když jsem byl malej, nebo když jste byli třeba malý vy, tak určitě jste někdy viděli kačeří příběhy od Disneyho. Já si to pamatuju moc dobře, ty kráso. Fakt si pamatuju kačeří příběhy. Je to v podstatě o tom, že je tam stejda Skrblík, takový starý kačer, který má prostě obří to, má obří banku, ve který má spoustu peněz. A u toho má taky ještě svoje synovce, Kulíka, Dulíka, Bulíka, nevím jak se všichni jmenovali. Nicméně byly tam taky takový cápci, co mi všichni ty peníze chtěli brát. Nicméně o tomhletom tahleta mapa bude a bude to fakt luxusní, protože se na to strašně moc těším, jak to bude vypadat. Já jsem si tady dal skin, nevím, jednoho z těch jeho synovců. Zároveň tady si můžeme vybrat i tady samozřejmě třeba stejdu Skrblíka. Máte tady právě všechny ty jeho synovce, dokonce i nějakou, jo, kačka, počkej, hele, Kulík a Bubík. Zvláštní jména, no nicméně vidíte, že to ty jména, tohle je kačka, evidentně asi je jich nějaká kámoška, tady máme Donalda, což je asi jejich teda otec, předpokládám, nevím, nicméně tady máte spoustu, což to tady máte, Rampa McQuack, ty krásy si to pamatuju, Della Kačerová, ty krásy, to si fakt pamatuju, úplně takovýhle, který kačeří příběh, to bylo parádní, pak je tady Manny, což nevím, myslím, že to je špatná verze, strýčka Skrblíka, abych se přiznal, vůbec nevím. Falcon Graves, Žabák Hui. Je to tady strašně moc, co můžete mít na sobě za skiny a já jsem si právě vybral teda Kulíka, protože je to prostě epický skin, hrozně se mi to líbí. Nicméně tady v této minisérii budeme teda evidentně hrát tady prostě za tyhle ty postavy a budeme muset splnit různý questy, budeme muset, tady máme v podstatě krásný zámek toho stejda Skrblíka a budeme tady prostě plnit questy, budeme tady plnit i treasure room, takže budeme prostě sbírat různý věci a dávat to do tohohle manoru. Bude to fakt parádní, hrozně se na to těším. No a to jsem to rovnou brnoudli, pokud vám bude jako líbit, nezapomeňte vždyť like, když to bude 800 likeů pro ten další díl z této mapy, bude to úžasný a jdeme se do toho pořádně brnout, hele. Máme tady na začátek tady jsem měl takové to, že mi tady napsali takovéhle věci, že byli jsme pozvaní, aby jsme zůstali teda s McDuck rodinou zvláštní. Musíme si ji udržet jakoby jejich, jak to říct, jejich důvěru nebo nějak tak. Musíme hledat poklady a řešit nějaký záhady, aby jsme vyřešili, nebo aby jsme měli plnou trofej roomku, trofej místnost. Webby loves doing research adventures, nevím kde je Webby, sorry. Maybe her room contains a mystery waiting to be solved. Ok, my tady máme teda ještě takovýhle různý informace ohledně toho. Travel quickly from place to visit other lands, jasně. Tady potom máme takovýhle letadlo, v podstatě to je myslím, že toho Rampy McQuacka, pokud se nemýlím, to letadlo. Takže potom do něj určitě můžeme vlézt a můžeme někam samozřejmě letět na nějakou teda nějaký to dobrodružství. Ale nejdřív vlezeme sem, takže se na to celkem zvědavej, čauko. Nazdar, něco, ne, nemůžeme dělat nic, tak já myslím, že na nás bude mluvit, ale tak dobře. Jsme teda v baráku. Be sure to take the right tools with you when you go, Mrs. Beakley. Ok, takže voláčko na nás mu teďko mluvila. Co tady můžeme najít? Hele, the race to riches, McDuck Manor, co to sakra jako je? Tři, collect the golden coins, ok. Ta hudba? Kámo, nějak si stranu, že tady máme tu hudbu. Počkej, tady jsou nějaký další věci, ok. Já vůbec nevím, kolik těch coinů mám sebrat. Už to je? Já nevím, kolik, počkej, tady jsou další. Ty kráso, ta hudba, ty pecka. Ok, tak to beru lidi.
To beru lidi, to beru. Akorát mám blbej dojem, že to asi nestíhám všechno sebrat. Pojď. Já nevím, kolik jich mám prostě sebrat, hej. A ještě o to mi tady někdo volá na Facebooku! Paráda, no, kvůli tomu, že mi tady někdo volá teďko na Facebooku, tak to nebudu stíhat. To nestíhám lidi teďko všechno sebrat. Race over, you win. A počkej, já jsem jich měl získat 30, nebo možná i víc. Ne, 30 jsem jich získal, ale získali jsme to, dali jsme to, paráda. Úžasný, úžasný paráda, super, ok, takže to bychom měli, ale teda jako nevím, co teda mám teď udělat. Koukám, že current quest, search Webby's room in the manor. Dobře, máme teda jít do nějakého Webby roomu, ale nevím teda, kde je sakra Webby, to by mě celkem zajímalo, já vůbec třeba jako nevím. Tady máme nějaký coiny from the book, počkej, můžu házet s knížkama, to si děláš legraci, ne? To vypadá hodně Scrooge room, ok, to ne... OK, vůbec třeba nevím, kde je to ten pes. Vůbec třeba nevím. Fakt totálně nevím, kdo to jako byl. Možná počkej, půjdeme naskládat na druhou stranu, třeba to tady někde bude. Hele, to je third floor, Webby's room, Scorch room, library. Počkej, takže Webby room bude tady někde. Library, trophy room, počkej, tady máme někde teda ten trophy room. Tady potom budeme určitě jakoby dávat různý ty trofeje a podobně, co jsme jakoby získali za... doby našich těch dobrodružství, takže jsem na to celkem zvědavej. Webby room, hele. Tak, jsme tady, OK. Neznámá mapa a Delta, Delta's file, OK. You found the Delta's file. Co mi to teďko řekne? No one knows what happened to her. Maybe there's more information in the McDuck family archives. Dobře, go to the money bin. Kde je sakra money bin? To by mě celkem zajímalo. OK, money bin, to bude nějaký jako odpadkový koš na peníze, nebo jako what? Arrow, tady mám nějaký perly, ty krásou, lektvar nočního vidění, paráda. Co jsem to našel? Oh, tady vchod, to je paráda. Map to money bin, počkej, já už to tady vidím. Já jsem někde úplně totálně jinde. Jasně, takže já budu muset jít úplně totálně někam jinam. Já myslím, že budu muset někam letět právě tím letadlem, takže... Jo, jdeme asi nastoupit do letadla a letíme teda pryč. Jdeme asi evidentně na nějaký první dobrodružství tady konečně s těma kačerama. Takže OK, jsme vevnitř. A máme se teďko vybrat, kam poletíme. Money bin a... Jdem tam, 3, 2, 1. Destination, money bin. OK, jo, tohle to je teda ten, tohle to už teda vím, co je, tohle to momentálně teda je právě toho strýčka z krblíka, ten trezor v podstatě, pokud se nemýlim. Find the archives, máme najít nějaký archivy, dobře, takže máme najít archivy teda asi těch kačerů. Což bude celkem zajímavý. Ještě to je ta kachna na té mapě, to je hustý. OK, to teda máme do hajzlu, ale já teď nevím, jestli mám jít asi sem, tady budou někde ty archivy, předpokládám. Mě do portlo někam. Deposit treasure into the bank account. Place items in the deposit chest. Jasně, takže dám tam teda prachy. Ale by mi to mělo teda jakoby připočíst prachy, ne? Coin stack. OK, to hustý, what the fuck, vypočte, kolik tam máme peněz, ty krásno, počkej, i ty perly tam dáme, jo, schválně si to teda vypočte. 800, 900, 970, 1000, počkej, ty krásno, 5100 peněz máme momentálně, tak to je hodně hustý. Paráda, tak jo, tak jsme si tady teda jako tady uložili nějaký peníze, ale kde jsou sakra ty archivy, ty krásno? To by mě celkem jako zajímalo, já vůbec třeba jako nevím, kam ty archivy, kde ty archivy jsou, tyjo. Možná třeba tady? Balcony access, underwater science lab? To je nějaká laboratoř? No, tak to je hodně zajímavý, tak počkej, tak možná třeba máme tady někam jet tímhletím autem. Tady to bude určitě ten, to bude Kačerov, ty kráso. To je Kačerov. Na 100% pek. Kačerov jak hurikán, boha. Ještě ten cápek, to prase, bože. Jenom teda, abych se přiznal, tak teda nevím, jako kam jako máme jít.
tohle je celkem dost na prd. Počkej, mám teda někde tu mapu. Money bin, no ale to mi jako moc neřekne, kde jsou jako ty archivy, ty kráso. To by jako moc neřekne, počkej, to takhle jsem třeba se dál vůbec nechtěl. Ježišmarja, tyhle ty cápci! Já nechci. No cože tady budou ty archivy, to vypadá jako ty archivy. To je muzeum. Sakra. Lidi, asi jsem zjistil, co v podstatě my tady máme udělat. Já jsem se vrátil zpátky do toho vaultu, nebo v podstatě do toho trezoru. A tady koukám, že nahoru mám jít do toho trezoru, dolů mám jít do archivu, takže konečně jsem našel, kam mám v podstatě jít. Do toho Kačerova jsem jet vůbec neměl, takže jsem celkem jako retard. O, kámo, garnát a nějaký peníze, paráda. Super, super, super. A tady mám nějaký ten scepter, vůbec se tady třeba nechápu, k čemu mi to jako je. O! Čauko! Welcome, knowledge seeker. I'm the archivist. Oh, you seek information of the mystical Della Duck. Only the worthy may let me begin the trial. Climb the divide decimeter drawer. Ok, mám někam tadyčko vylézt, takže... Jsem mám tadyčko tady, tak mám vylézt... Jo, tamhle nahoře, tam mám vylézt, já jsem taky degeš. Já mám lezu úplně totálně všude, jenom přesně tam, kam bych měl, tak tam nelezu, hej. Dobře, máme tady nějaký triál. A to teda v tom, že mtáčku máme přes tady tohoto vyskákat. Ok, sem. Jasný. To je celkem easy, celkem parkour na pohodu, hej. Dobrý, jsem nahoře. Expertly done, now come back to me. Dobře, jdu za vámi, slečno. Jen doufám, že neumřu, protože mám úplně totálně, nějaká kniha. Mám úplně totálně, málo hápek. Now come back to me. The second trial means how well you think you feed. Defeat, já ji mám zabít? Počkej, co? Ona mi chce zabít boha. Hodím po ní knihu. Další knihu. Počkej, já mám po ní házet knížky všechny, jo. OK, tak asi chápu. OK, všechny knížky po ní musíme házet. Všechny knížky, které tady získáme, tak po ní musíme házet a tím ji udaláme. WTF? Jako vážně fakt po ní mám házet jenom knížky a tím ji jako dostanu? Čo těch knížek ne? Kolik už má na sobě? Ježíš, pej, stop it, what are you doing, pej, co to děláš, proč po mě házíš knížky? No, tak jako normálka, že jo? Prostě proč bych po tobě nemohl házet knížky, protože takhle tě jedině nezachráním, takhle tě jedině zastavím, boha. Kde? Tak pojď. Dobrý, dostal jsem jí, paráda. Jamie on the second floor. Jo, tamhle, mám tady za ní zajít. Nice, porazil jsem jí. Dobrý, paráda, super, jsem tady, čauko. Now I need to dostat some books for jasně, ještě musíme jí urovnat nějaký knížky, který od ní mám tady dostanem. Tam mám ty knížky evidentně, ok. Máme tady pět knížek. Dobře, takže jdem se do toho vrhnout, ty kráso. Drop the books onto the correct shelves. Ok, hele, book jedna, to je tady ta. Tu hodíme sem. Super, to jsme udělali. Book číslo dvě. Druhá knížka. Počkej, tady jde trojka. Ok, to hodíme sem. To bychom taky měli. Co je tady? Pětka. Tak to hodíme sem. Kam bychom měli jít dál? Tady, čtyřka. To je dvojka, čtyřka. Šup, díky. A ještě jednu. Ještě jednu knížku. Poslední knížku. Kde můžeme najít poslední knížku? Dobře, někde tady, ne? Jasně. Bůh číslo dvě. Tak. Paráda. Máme to hotový. Open the secret library. Takže... Well done, you pass the trials, I will open the secret library for you. Kde je tajná nějaká ta knihovna? To je tady. Po co že jo? What do you seek lies within? Jasně. To, co hledáme, je momentálně tady, takže to musíme momentálně najít. Jdeme se nějak dostat tamhle nahoru. Takže tady máme nějaký menší parkour, kde musíme tady teda koukám vylézt. Find a message from Della. Je! Yeah! To jsem podělal. Dobře, klasicky, mě, aby šel parkour, ne, to je úplně normální u mě ty kráso, hele dobrý, tady máme checkpoint, nebo něco takovýhleho, vypadá to tak, a dobrý, máme tady meč, fire poker sword, nějaký věci a wow, dost toho tady teda fakt máme, našli jsme teda nějakou zprávu od té Deli, the note reads,
Dear Scrooge, I've taken the spear of Celine, I'm sorry Della. Takže ona ukradla nějakou věc. Isn't Celine of Goddess of the Moon? She lived in the island of Itaquak. OK. Takže máme se teďkomu tady vydat na nějaký ostrov, který se jmenuje Itaquak. Do zvláštní jméno, teda bych se přiznal. No a tam bychom teda měli asi najít nějaký to tajemství, co mu teďko hledáme. Takže asi tak, hele, já teď si teda odevzdám nějaký věci sem. Tady dáme to sem, hele, třeba ten meč já si třeba nechám. Tohoto sem dám, ty garnáty, peníze a koktejlový místo si třeba jako necháme, že jo. Tak, OK. Máme to všechno, teďko by se mi teda měl přičíst ty peníze, takže já doufám, že si to všechno přičetlo. Až teprve teďko se to přičítá teda všechno, ty kráso. 13 tisíc. Si děláš legraci, nevím, 14 táců. Jak se to přičítá všechno, 15 tisíc, 25? OK, 26 táců. 26 tisíc jsme teďko momentálně dostali, tak to je fakt paráda. OK, najíme se a jdeme teda vstříc dobrodružství na ten ostrov nějaký. Celkem se docela dozvědavý, co tam v podstatě bude dít, hej. Jestli tam budeme jako proti něčemu soupeřit, nebo jak to v podstatě dopadne. Hele, šup, vlezeme dovnitř a my se potřebujeme dostat na Itaquak, takže jdeme tam. O, oh, tady mám jídlo dokonce, já o tom ani nevím. Nice. O, oh, a jsme na tom Itaquaku. Ježiš, to hustí si, co ten krab tady. Čau, kámo! Aha, to je spider, sakra, tak to jsem asi neměl proti němu jít. Ale dobrý, ty kráso, jinak pro info, tam jsme před chvilkou byli jenom pro info, jo, nás to jenom portlo. Ale to nikdo nemusí vědět, že jo. Pohoda, hele, jdeme se teda vrnout do toho, climb the mountain, máme teda vylézt tam na tu horu. Protože nás tam evidentně asi něco čeká. Nějaký to dobrodružo, jsem celkem na to zvědavý, co se tam v podstatě bude dít. Mám tady nějaký věci, hele, nějaká čestka. O, pepsina. A perla, paráda. To byl, ta pepsina, to je nějaký lektvar dýchání pod vodou, o. A čestka další, o, diamanty, kámo, peníze. Nice. Já jsem na peníze, jako dívej, já jsem straight, já jsem úplně totálně jak straight a skrblík. Jinak teď, pokud byste chtěli, abych příští díl z této mapy, abych hrál za straight skrblíka, tak mi to napište do komentářů, protože straight a skrblík je prostě top. Takže když tak mi to, když tak napište, jo, pokud chcete. Tak, hele, tady máme další česku, tady mám samozřejmě nějaký další peníze, ty si určitě vezmu. Musíme to tady prostě vybírat všechno, protože jako to prostě musíme, hej. Potřebujeme peníze navíc. Hele, tady mám dokonce nějaký Fabréže egg jsme získali. To vím, že je hodně, hodně drahý. O, další. Další peníze, další ring, paráda. Všechno berem, všechny peníze já beru, to se mi krásně hodí. A tady jsme byli, půjdeme ječko tady tudy. Musíme vyjít nahoru. Tady jsme ječko taky získali nějakou mapu, koukám. To vypadá celkem zajímavě. Tak, ještě vejš. Hodně jsem zvědavý, co se tady sakra bude dít, ty kráso. Hele, search the three chambers. Máme teda prohledat nějaký tři komnaty. Jen se teda tady přes tohoto budeme muset nějak dostat, protože tady koukám, že máme tady nějaký zase parkour. Což teda jako není moc dobrý, ale zatím v pohodě, zatím si to dávám. Jenom teda jsme teďko v problému, protože já jsem teďko tady podělal. A bože můj, jsem zase degeš. A nevadí, hele, sem. A teďko potřebuji si tady trošičku dát nějaký to burrito, protože, jak to říct, no, neměl jsem hunger, takže asi tak, hele. Tady máme nějaký teda disky, teleport diskus. A získal jsem nějakou věcičku. Získal jsem nějaký Louis, nějakou věcičku. A hlavně i korunu jsme získali, Sword of Celine jsme získali. Oh, nice. To si určitě vezmeme, tím budeme určitě potom bojovat, ale problém je teda, jak se mám odsud dostat, hej lidi. To mě celkově jako zajímá, jak se mám odsud dostat do háje. Já nechci umřít. Jo, dobrý, on mi to portlo. Paráda. Dobrý, takže by byla první chamber, tady máme druhou. Byla první komnata, tady je druhá. Oh!
tady dolů, tady máme pepsinu další. Mám ji tady dolů? Jasně, proto tam byly ty věci s dýchání pod vodou. A je protect the Spear of Poseidon. The Spear of Sin is in the next chamber over. Nějaký monstrum tady máme, ty kráso, ale dobře, já to doma projdu a čus. Jako nechci nic říkat, ale já jsem to získal, takže kámo, selhal si. Bože můj. Dobrý, jdeme teda nahoru. A máme se ještě dostat teda do posledního, takže jsem celkem zvědavý, co tam v tom posledním teda naleznem. Tamhle koukám, že nějaká skrytá čestka, kdy tady máme nějaký další peníze, takže to taky samozřejmě vezmem. My jsme na peníze jak diví. Takže asi tak. A hele, tady máme teda poslední. Free Chambers, poslední, tady nějaká komnata. Jsem celkem zvědavý, co tady naleznem. Co to tady je, hej? Žádná čestka. To je docela zvláštní. Hele, počkej, zmáčknem. Tam se to nějak otevřelo. A mám určitou... Počkej, já mám určitý čas, abych se tam teda dostal. Tak pojď, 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 mám určitý čas, abych se tam rychle dostal. Kam jsem se to sakra dostal? Celine, gotcha. Oh wait, you're not Della, I'm Celine, goddess of the moon. To je prej bohyně měsíce. Aha! I wrote the prophecy of the door on my friend Della, the treasure seeks in the chest over there. Oh! Tady máme ten poklad! Sphere of Celine. Vůbec to ani nevím, tohle jsme měli prý celou dobu teďko získat, ale nevím, k čemu by to jako sakra bude přijít. Mám tady mraky boha. Oh, you said spear, not sphere. I don't have one of those, because you should head to Dismal Downs. OK. Many cities of the McDuck family lie there. Jasně. No dobře. V tom případě musíme se dostat ještě do dalšího, zase do další zóny. Do, jak se jmenuje, Dismal Downs se to jmenuje, ty kráso. Tam se máme dostat příště. Takže, jo, OK, tam se dostaneme. Já už se celkem těším, jako jak to tam bude vypadat. A lidi, já myslím, že tady to krásně můžeme ukončit. Doufám, že vám velice líbilo, pohoďte to like. My se příště uvidíme v dalšího pokračování tady z tohohle dobrodružství, protože tady máme ještě dalších 9 questů, který musíme teda příště dodělat, a jsem celkem zvědavý, jestli se nám potom nějaký další questy ještě přiřadějí, nebo co a jak se dá tady badit, protože určitě nějaký věc ještě určitě budeme muset dělat. Nicméně to bude všechno, my se uvidíme někdy příště a zatím se mějte. Tak jo, čus!